Kun, jasný? Tvá pohoda je i její pohoda. Kledu, no vidíš to, nerozjížděj se, pohoda. Ano, dobře ti cvála, klid, srovnej ramena, nepospíchej, necukej mi tam tou rukou, nebo tě plácnu. Raz, dva, tři, ano. A zase srovnej, v klidu, vnější otěží brzdíš, vnější a klus. Klus, ano. No vidíš, a zase kolmej nájezd, ano? Kolmej nájezd, kolmej. Váha doleva, hop. Nic se neděje, funguj, v pohodě. A nerozjížděj se, pravidelný tempo, nerozjížděj se, polož ruku. Polož tu ruku. Nevadí, ona si poradí. Ano. A zase vnější otěží brzdíš, ne vnitřní. Klus. Tak si na ní promluv, na ty, klus. Všichni se nám tady vyčúraj. Klus, tak, hodna, host, ho, ho. Výborně. Jdeme na dvojskok, pozor holky. Na ty v klidu, nerozjížděj se. Nerozjížděj, klid, ho, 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 ho. Na dvojskok můžeš, nic se nestane. Tak, a ti neutíká pod prdelí. Přes vnější otěž brzdíš, ne přes vnitřní. Pozor s podnikem. Tak, podjeď ho klidně na ty, klidně. Ano, polož ruku. Raz, dva, tři. Rameno zpátky, jo. A úplně v klidu na ryu. Nerozjížděj se, podrž pravidelný tempo. Ramínka, nehecuj, nehecuj, ne, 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 prrrr. Tak na ty, pojď si ještě dvojskok a ten poslední skok, jo. Úplně v klidu, pojď, cválej. Tak, změň si směr. Klidně pojď tady přes Davídka. Pozor. Pozor za Davídkem. Klid, nerozjíždí, na ty, na ty, na ty. Ano. Asi ohřívat víc nebudeme. Prrr, promluv si na ní, ho, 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 prrr, výborně, klid. Raz, dva, skočí, ramena, ano, bezvadný, a nerozjíždí se, vem jí zpátky. Prrr. Prr, tak, ho, ho, nerozjíždej na ty, klid, nerozjíždej, ho, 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 výborně. Super, pochvalí. A do klusu, Natálko. Jdem bojovat se zrzavcem, pojď, bude legra. Na ty, klid, pochvalí. To je úžasná kobyla, chápeš? Ona je prostě výborná, tohle je pro ní sranda. Ona přemýšlí, proč tady skáčeš takovýhle kraviny, tak když ona modrej. Je prostě na něco úplně jiného. Tak, jdeme, drzaveček, pojďme. Nestojte,